Dámy a pánové, vítám vás u videa z herní série Fear 2 DLC Reborn. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Jukyťuk, co to máme? Aha. Mrli jsme tak. Odemka si trfej, Tour de Force. Čur. Tak jo. Granátky, ty chcípni a já jdu dolů. Tak. To máme dole pěkného. Laser. A zkusím nechat laser na ty těžkohoděnce. Ten je dost dobrý. Tam se dá jít. Ty dvě rakety nejsou moc. No ale trošku je to aspoň poškádlý. Umít se nic, dobré. Tak. Kytuk. Is 813 exhibiting behavior similar to the others? Command 813 does not seem impaired. Aha, super, takže já ho neprostřelím. Ten žebrák mě jo. Fajná píčovina. Dodatkové mise plamenomečík, 2 z 5 hotové. 3 levely, je to pain of ass. To ti koule věřím. Kurva, konečně. Nevím, za čím tam byl ten žebrak schovaný. Stůj.
To vrže jak nějaký robot. Si ti líbí laser, ty kuse šrotu. Nejenom, že vrže. Jo, v divizi, pen. Tak, beru zpátky místo RPGčka tady to. Laser není špatný. No. Tak, Kevlark. Akorát ty textury jsou docela pain. Když... Počkej, já potřebuji na druhou stranu, ale... Tady je další RPGčko. No mě jebne. Taky. Radši si nechám RPG, laser a pojedu je hřebíkama. Jehelníček si zase udělám šmejdi. Takže já asi stejně budu muset sem někam dolů. Hořím. Už zas. Kurně zajímavé procházet ty sutiny dolů a dolů. Complete the path. No. Jednání páté, Rebirth. To je nějaký strašně rychlý. Kopit jednání za hodinku? To bude krátké. Většinou sedmičkou to končí. Aha, nemůžu přímo do toho střílet, nemůžu. Baterka mi nejede. Něco zapáleného věc tam je. Close now. Jaký speed teleport.
to me. Stand before me. Let me look upon you. I have dreamed of this moment, my brother. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a naviděnou u dalšího videa.